kladivo mu do ruky ještě dávat nebudem, ale podívám se na, co bychom se mohli podívat. Na jeho ohebnost, nebo zatím ne, ohebnost necháme nakonec. Nejdřív se podíváme na ty detaily. Takže kladivo jsem vám už ukázal detailně, takže se nejdřív podíváme detailně na Thora. Hlava Thora je opravdu detailní, velice do detailu propracovaná. Brnění také detailní, tady má ty to samé, co měl Odin, ale nevím, jak tohle to nazvat. Když se podíváme na jeho předloketní brnění, tak má hodně zápěstí. Tady to je docela pěkně udělané, neboť tady mu kouká jakoby ta látka, co má ještě pod tím chráničem. A tou samou látkou má obtočenou i kolem ruky. A to není jenom tak, to je tam podle mého nějak udělané dobře. A je to i zevnitř, takže to není jenom od Flinkle, nebo jak to nazvat. Je to opravdu velmi pěkný detail. To je to samé i u tady té ruky, že si dali hodně velkou práci s těma žílama. Taky se mohli na to vybrnout, ale ne. Hot Toys si myslím, že ani neodflinkla zatím žádnou figurku, která se mi dostala do ruky. Tady velmi velký detail na ty žíly, bezvadné. Samozřejmě tohleto brnění, nebo jak tady to nazvat, tu spodní část pod tady tím brněním, tak, ale myslím si, že je to také brnění, ale spíš jenom taková, jakoby, jako měli rytíři ve středověku, taková ta drátěné košile, tak něco podobného je tady to, ale trochu jinačí. Velmi taky detailní. Pokud se podíváte pořádně na film, je to velmi pěkný detail. Tady nevím, z čeho tohle je zrovna, z jaké si látky. Ale tady na ze zadní strany, to šedivé, je už látka obyčejná. Máte takový přechod jakoby do hnědé, velmi pěkné. Boty má z gumy, samé i tady ty věci. Tohle, to brnění, má z jakéhosi měkčího plastu, stvrčího, nebo napůl je to guma, což je tady ty věci, a napůl je to plast, takže něco mezi tím. Tady to, tu věc, to má jenom na jedné straně, na druhé to nemá. A tady má jakoby takové stříbrné dva proužky s obou stran. Tady má červené prouhy na botách. A boty, vysoké boty, které má jakoby takové s broubkama. Ze spodní strany má takové jakoby si vroubky. A když se podíváme na ten jeho plášť, tak je úplně přesně detailní jako z filmu. A je to z jakési hodně jemné látky. Tady má ten ty výběžky, nebo výběžky prdlež, kecám. Nevím, co, jak tohle nazvat, nějaké si trouhelníčky, tady takhle. To měl i ve filmu. A ten plášť je velmi detailní. Samozřejmě ho můžeme sundat, na to později podíváme. A samozřejmě bez Thora by to nebyl Thor, kdyby neměl své kladivo Mjolnir v ruce. Ale teď mu ho do ruky ještě dávat nebudu. Že se podíváme trochu na detaily té hlavy. Viděli jste hodně detailní teď hlavu, bohužel se omlouvám, ale je tam trochu šero venku a tady to světlo moc není dobré na tyto recenze. Ale nevím, kdybych měl opět zase čas na recenzi. Sundal jsem mu teď helmu, která je velmi detailní, tady ty křídílka.
A mám to jakoby vystužené, aby se trochu neposničila, protože tohle to není z ničeho jiného než z nějakého plastu.